To už tě pak třeba zachrání, když ti jsem draflešil na hlavu, nebo pokud děláš nějakou větší chybu, ale tomu se samozřejmě chceš vyvarovat. Ojojojojoj. Synet, na sidelance, daleko, znovu, sám. I Choice si musí dávat, teda pozor. Popne Crashing Guard. Tohle Synet úplně nepromyslel, celý burst je pryč. Choice jenom flashne a Syndra bez ultimátky. Hrozně tady nemá damage, na to by to znamená nedorazila. Synet flashne ještě z nějakého absolutně nepochopitelného důvodu, tomu teda nerozumím. Jsou Barona, tam Barry chybuje. Teaor zvládne najít tu ultimátku. A teda výměna jedno za jedno, ale SUB chybí klíčový keríčko, zatímco Mavericks ti přišel Mavericks, to by nemuselo tak moc vadit. Čeká se na Choi, jakmile tady bude Choi, Mavericks budou hrát nejspíš toho Barona. Chtěli by. Mavericks hodně agresivně, především Exofeng. A Barry byl obětován pro vyšší dobro, pro zastavení Barona na Shora. Choi klidně může zkusit agresivně, sice nemá ultimátku, ale nějakou chvíli by to přece jenom vycházet mohlo, tohle je hodně riskátní call. 4 ku 4. Synet ale chybí ty nenafiněnější členy SUB. APM má ready ulti, engage od Bobsíka, zatím nedoráží APM a sám umře APM. Ještě na, že může poukovat z dálky, Baron je na půlce, SUB možná uvažuje, že by to Barona převzali, ale Teaor tam skočil sám a zbytek jeho týmu mu nemá jak pomoct. Což znamená, že ho mohli zdát prýkala a Xofeng cítí svou příležitost. Má další kill, chyby tam i zpět. Ten dál, GIA má flash, má smite. Půjšel se do toho pitu, Mavericks to potřebují řešit, Exofeng se na něj nalepí, co Synet, ten je na flanku, absolutně jenom zdemuluje do Lise, co Choi, ten má Crashing Guard, bude hrát na smite a zvládá to, Mavericks berou Barona, tu už odvadáš, dorazí APM a Synet je tam sám, Barry s takovou zónící Glacier Fisher, Exofeng popne ten Banshee, zvejel Synet, nemá Erko a potom všem, přece Mavericks mají objektiv, získávají Ace, nejspíš se odnesou i Soulu, yes. Ale že to byla...